Dobré ráno. Máme služebák modranskej. Tak to bude vidět, modranskej služebák. A za chvilku vyrážíme na druhý svoz. Na druhý svoz. Se můžeme podívat, jsme na bývalém autobusovém obracišti na Tempu. Takže tady aspoň klid, no v té tmě to neuvidíte, ale tady aspoň klid, máme vůz 4061. Škoda, že je tma, tady fakt nic neuvidíte. A bývalý obracíště Tempo. Už dlouho nebylo video, tak zkusíme nějaký krátce natočit. Dát se natočit a pak budou další, chcete ty videa z jízdy. Takže se pokusím něco z jízdy, že tam dám tu kameru, ať vám to natáčí tu jízdu, tak snad z toho něco bude. No. Máme 4, tak já radši vyrazím. Protože 4.16 mám být v Chlupicích. No to stejně už nezavostuje. 4.16 mám být v Chlupicích. Tak ať tam jsem včas. Ať nejsou nějaký zbyteční problémy. No, tady si mějte hezky, jenom krátký video. A zase příště. Ahoj.